Jedem, pojď. Druhou překračujem, teď Sovčo. Levou dopředu, dělej Máro, levou první, ta druhá levá, jedem. Šup, jedem, pojď, dělej Zuzi. Dělej, pojď. Hele, kluci, nezlobte, když natáčím. Terezo! Dělej. Kubíku, druhou levou. Ty to děláš ošklivě, Kubíku. To bylo nejhorší ze všech, Kubíku. Teresko, teď to samý, pravou nohou začni, ale už trošku rychlejc.